Čau, zdravím všechny, Game Section hledá nové tváře, takže pokud tě baví hry, natáčení videí, komentování nebo recenze, popřípadě pokud bys chtěla připojit ke mně do moderátorské dvojice, neváhejte a napište nám, všechny informace naleznete v popisu tohoto videa. Pokud za sebou máte nějakou videotvorbu, nezapomeňte ji připojit do zprávy, ať se podíváme, co ve vás je. Toč vše a mě už nezbývá jenom říct, těšíme se! Pojďte ke mně!